Máme setrvalý stav, mírný pokles a vzestup, slabý pokles a vzestup a silný pokles a vzestup. No a slabý pokles je, když se to změní o 1 hektopascal za 3 hodiny. Když od 1 hektopascalu do 3 hodiny, tak je to mírný pokles. A silný pokles je změna o více než 3 hektopascaly za ty 3 hodiny. Ano, já bych jenom k tomu připomněl, že uvědomte si, že změna tlaku sebou přináší i změnu potenciálního proudění, příchod oblačnosti a platí takový pravidlo, který si můžete zalít do paměti, že když je nízký tlak, většinou prší, je ošklivo, jsou srážky, ať už letní nebo zimní. Když je vysoký tlak vzduchu, tak je hezky, slunečno a většinou bez oblačnosti. Na tomhle jednoduchém principu je založen takový ten parametrický přístroj, který vyjíždí panenka a panáček. Když jede panenka, je hezky, když jede panáček, je ošklivo, nevím, proč to zrovna takhle smlouvu, ale je to tak. A znamená to jedině to, že se zvýší nebo sníží tlak. Tak, prosím. Dnes máme jenom panenku, která má ještě čeká. Když jsou tohle podmínky, tak to je to hodně vidět. Nevadí. Kritička.